Čís lidi, tady je Lajdák. Opět vás vítám u dalšího videa. Dneska už jste asi viděli to 30-minutový z pohledu první osoby. Dneska si dáme krátkou arkádičku z pohledu třetí osoby. A tady s tím krátkým videem bych vás ještě chtěl, vlastně než začneme, pozvat v pátek. Tento pátek, nevím, co to je za datum, ale tento pátek od 7 hodin budu do půlnoci hrát. Kdo bude chtít, přidejte si mě ve hře a dáme nějaký skvody, zahrajeme. Nebude vám doufám vadit, že budete asi na video, udělám z toho nějaký sestřih, ať máme nějaký content na kanálu a už se na to moc těším, až si zahrajeme. Připravte si na pátek nabitou baterku a taky sluchátka, ať máme co nejkvalitnější zvuk a hlavně mikrofon. Tak, to by asi mělo být všechno, v pátek se na vás budu těšit a teď už jdeme na tu krátkou arkádičku. Užijte si to. China is number one. What's up, guys? No, tak nic, no. Nechtěj si se mnou povědat. OK. Oh, fuck. Já myslím, že jsem dal arkádu. Aha, tak jo. OK. Mačetu beru. Tamhle helma. Rychle dovnitř. Tohle asi vypnem. Tady ten malé. Dobrý, dvojka, už je klid. Tady jich dupe. Tamhle jsou. Dobrý. Díky, šéfe. Oh, to jsem já, kámo, nech mě. Jsem s tebou. Modrý to schytal. O, zelenej to koukal. Tyhle, tady jich dupe. Sorry za to dorážení, někomu to ve videích vadilo, že dorážím lidi. Kámo, pojď sem. Třeba tě ji zvednu ještě. To byla dobrá přestřelka.
Dobrý, v zóně jsme. Kámo, abych tam ještě nalézt, stejně je pořád dupe. No, to jsem chtěl dát jenom krátkou hru, sakra. Jsi dobře, no jako pil, tyjo. Dobrý, všechno beru, OK. Cápek se vrací do boje. Moje chyba, sorry. OK, tady asi nic není. Nemám ani žádný scope, jo. Bere mě, to jsem rád. Kámo. Kde jsem přejel. Dobrý, mám ho. To bylo těsný. Chtěl by to nějakou munici. Dobrý. Asi nic nepotřebuji. Dačka v garáži. Můžeme ještě tak vzít.
energiťák, samozřejmě. To nic. Lánvička, ano, místo mačety. Redotku na záložní zbraň. Kuš ne. Šéfe, počkej na mě, já to jen tak prolezu. Aha. Tady si někdo. Já tady nechci stocám. Teď se mi docela dobře netočila kamera. Jo, ten jede. Aha, prodropa, jasný. Je na sautu. Bude jde benzín, tak to bude sranda. To je mezi strom a blá, dobrý. Tam hra. Dobrý, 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 jeden, dobrý. Tak, v pohodě. Kámo, počkej na mě. Dobrý, benál máme. Tak je, čefe. Sice nevím kam, ale jeď tam. Se dělím, že po nás ještě někdo nestřílí. Beru druhý domeček. Další first aid, to se taky bude hodit. Rozhodně granát. Dobrý, dobrý. No tak to nic, to měním. Já mám osmičkový scope. Kde jsem ho, prosím vás, vzal? Nevíte nikdo? Tak to ještě potřebuji munici do tohohle. Díky a smoky. To už jsem vám snad vysvětloval, že jo? To je něco. Jo. Super. Teď jsem už dostal tady. Hrám sem cupita. Kill with grenade. Tak nic. Ráno z milosti.
Smoke. Rozhodně jo. Munice, rozhodně jo. Rozběhem dveře na dálku, někoho vylekáme. Tady jest to půjde. Kope to jak svině. Asi to nejde. Zbytečně tady plitová munici. Nikde, nikdo. Karu lutnou tady z toho. Vypadalo, že toho má docela dost. Super. Fuck yeah. Teď vypadá hodně dobře s tím kabátem. City Defender. Dobrý jméno. Tak kde jsou? Jo, tohle je hráč, který nejradši hraje střed mapy, jasný. No nevím, no já to nejradši hraju v okrajovku. Konec okýnka. Vypadá to čistě. Nikde nic. Ach jo, a to jsem si chtěl dát jenom krátkou orkádu. Místo to tady natáčím zase půlhodinový video. No asi vám ho tam i dneska pošlu, no. Aby se neřeklo, že tady nic nedáváme. Co je zajímavá. Zajímavé duo. A, slyším drop. Zajímavýho a drop je tam. Ještě nic nevyhodil. Když každý, že bych na něj viděl, to by byla pecka. A, už jo. Jo, a neuvidím na ně. Na Southwestu drop, jestli. Nikdo. Tak počkáme, no.
Tamhle, vidíte ho, ty věžičky v tom okně. Je tam. Dobrý, knofnutý. Tak si dáme toto a uvidíme, jestli ho někdo půjde zvednout. Na co kouká, tyhle? Na strop. Máš, ale pořád zóna, super. Další auto. Tam pořád nic neděje. Energiťáček. Tak dobrý, no, řekněme, že tam jsou dva. Dobrý. Oni teoreticky budou muset běžet do zóny, že jo? Kámo, proč nestřílíš? Je to snad ne. Tak jestli nás tady teďka někdo vykropí zezadu, tak to bude fakt dobrý.
Nás moc není. Tak to jsme na zvědavý. Tak lidi, tohle je hodně napínavý. Tak, ale jak jsem vám říkal s těma smoukama. To je blázen, to hrozně se sypou. Dobrý, to se povedlo. Akorát teďka asi všichni vědí, kde jsem. Teď mi přišlo od někoho e-mail. Cápek asi tady v domě.
Tak dámy a pánové, to je hodně napínavý. Dobrý, mám ho. Tamhle je buzerant. Ještě dva. Dámy a pánové, úplně mi buší srdce, abych se přiznal. Tohle musíme zvládnout. Je to tady pořád dupe. Jsou tam dva. Hey, what's up, guys? Do you hear me? Tak nic, neodpovídaj. Tak to prohrajeme. Hej! Tak tohle! Že já si nenechal ty granáty. No jo? Tak jo lidi, OK. Stejně vám to tam dám. Byla to docela dobrá hra, jestli jsme tam sešli na tom statku. Snad se vám to líbilo. Jestli jo, budu rád za každý palec nahoru. Napište mi, co si o tom myslíte. A kdybyste dali odběr, tak to bude úplně nejlepší. Díky moc a čus lidi!